Přeji všem krásnou a požehnanou sobotu. Zdravím všechny v sále, zdravím všechny, kteří nás sledují online. Tak jako každou sobotu máme připraveno několik oznámení, které byste měli vidět na plátně. První oznámení se týká seniorů, kteří mají svůj klub. Ten klub není v tomto sboru, ale je v Adra obchůdku na Lidické, což je jenom kousek od našeho sboru, a bude probíhat, nebo už probíhá, každý čtvrtek od 15 do 17 hodin. Všichni seniori jsou srdečně zváni a bližší informace případně podá bratr Vlastík First. Prosím, další slide. Další slide se týká naopak té mladší generace. Je to pozvánka na INRI bohoslužbu s názvem Dokonalá investice. Proběhne 11.10. v 19 hodin v malém sále. Má další pozvánka se týká na příští sobotu, která bude slavnostní. Je to bohoslužba spojená s ordinací bratra Tomáše Pokorného. Bratr Tomáš Pokorný bude oddělen pro službu staršího sboru, takže prosím, mysleme na něho v tomto týdnu na modlitbách. Mé poslední oznámení se týká konference, která proběhne. Dostal jsem oběžník, který bych vám nyní chtěl s vámi sdílet. Skládám naději v Hospodina, má duše v něho naději skládá, čekám na jeho dobro. Milé sestry a bratři v Ježíši Kristu, chceme vás informovat, že v příštím roce uskuteční konference Unie naší církve i všech tří sdružení. Konference jsou prostorem k hodnocení činnosti církve v uplynulém období, ale také příležitosti pro stanovení plánu pro další období života církve. Pro náš sbor máme hned několik úkolů. První úkol je vybrat 5 vhodných kandidátů na konferenci Moravskoslezského sdružení a 3 kandidáty na konferenci Československé unie. Tato jména budou doporučena výborem sboru a poté bude členské shromáždění, na členském shromáždění potom ta jména schválíme. To členské shromáždění proběhne v sobotu 4.11. Zároveň bych vás poprosil, a to je neméně důležité, pokud máte nějaké body do agendy, pokud cítíte něco, co myslíte, čím by se měla ta konference zabývat, podměty můžete dát našemu kazateli a kazatel za celý náš sbor pošle podměty a nejpozději 19. listopadu 2023. V příštím roce proběhnou ta pracovní setkání, jednání těch jednotlivých konferencí, které potom vyvrcholí slavnostní bohoslužbou, která proběhne 8.6.2024 v areálu výstaviště Brno. Takže prosím, prosím na modlitbách, na výběr vhodných kandidátů a pokud byste měli nějaké body do jednání, tak prosím, dejte vědět našemu kazateli. Nyní prosím, aby byly vybrány sáčky a proběhla sbírka, která poslouží pro potřeby našeho sboru. Na sbírce se můžete podílet i prostřednictvím QR kódu, který uvidíte na plátně, nebo ji také můžete nalézt v sáčcích.
Děkujeme za vybrané dary. Nyní bych rád začal druhou část naší bohoslužby čtením z Božího slova. Prosím zhromáždění, aby povstalo. Budu číst z 1. Petru v 2. kapitolu 24. verš. On sám vzal na svém těle naše hříchy na kříž, abychom zemřeli hříchům a ožili spravedlností. Jeho rány nás uzdravily. Nyní budeme k oslavě našeho Boha zpívat společně píseň 328, Opojte chci vám říci, a na společné modlitbě nás povede bratr Ondřej Kohoutek. Náš nebeský Pane, děkujeme za to, že můžeme být dnes tady. Děkujeme za to, že se o nás staráš. Děkujeme za to, že můžeme dostávat tvé požehnání. Prosím, aby jsi byl dnes i soldou a oslovil jsi nám skrze jeho slovo. Prosíme,
aby si byl se všemi lidmi na této planetě, protože začal další válečný konflikt. Děkujeme za to, amen. Já tam vidím v první řadě děti, to je dobrá zpráva, protože to znamená, že už jsou nachystaní na příběh. Prosím ti, kteří ještě nepřiběhli do první řady, aby tak hned učinili. A já předávám slovo teď Verče, která má pro ně připraven příběh. Tak ahoj, já si tady sednu, ať na vás všichni vidím, protože vás čím dál víc, a když tam sedím na rožku, tak nevidím všechny. Tak vás tady mám jako na dlani. A dnešní příběh bude o zvířátku, o kterém už jsem tady mluvila před rokem. Tak schválně, jestli uhodnete, jaké. A bývá ve stádu. Kuň ne, menší. Ovečka. A jak dělá ovečka? B, jsem slyšela ze zadu. Super. Tak, já jsem byla na návštěvě zase se těmi svými kamarády a pomáhala jsem jim zhánět ovečky z hor na zimu. A zase se mi u toho staly nějaké zážitky, které vám chci popovídat, protože si myslím, že by se vám mohly líbit. A jeden den, a byl to asi druhý nebo třetí den, tak se rozhodlo, kdo půjde do hor zhánět ovečky, ale já jsem nebyla vybraná. A mně to bylo líto. Mně to bylo tak líto, protože já jsem se těšila, že půjdem do těch hor, že uvidím ty výhledy, že uvidím ten rozhled, ty ostatní hory a moře a budu tam zase s tou vysílačkou si s nima povídat a oni mi budou říkat doleva, doprava, blíž, tam máš ovci. A já jsem nebyla vybraná a já u toho nebyla. Tak jsem si říkala, no to je teda spravedlnost. A nejenom, že jsem nebyla vybraná, ale ještě mi řekli, hele, pojď, ještě ty tady s jednou, půjdete tam, kde jsme byli včera a tam to zkontrolujete, že tam žádná ovce nezbyla. Říkám, tak to jako co, teď tam už jsme byli, tam nikdo nezbyl, tak proč bych tam musela jít? A byla strašně velká oblast. Nás tam šlo 20 a teď já tam jako půjdu sama. No co to je za spravedlnost? A ještě to bylo tak jenom jako dole pod horama, takže žádné výhledy, žádná panoramata. Tak jsme tam dojeli autem, prvně jsme koukali z auta. A pak ten, co nám řídil, tak říká, hele, je potřeba, abys tady vyskočila, tam jsou takové houštiny, když se tam podívat, mně se zdá, že je tam schovaná nějaká ovce. A pokud bude, tak víš, kam je máš zahnat. Říkám, tak to je paráda. Tak já tady celý den budu trávit kvůli jedné ovci. Co to je za spravedlnost? Já přijdu o všechnu legraci s ostatníma. Nebudu u toho, jak povedou ty stovky těch ovcí. A já tady budu kvůli jedné ovci. Tak vystoupím z auta. Jdu, volám, prodírám se strašnýma houštinama, kde nebylo vůbec vidět nic. Říkám, tak ještě k tomu jsem tady úplně zbytečně, protože ani ta ovce tady není. Jdu a najednou se přede mnou něco zaševelí a najednou vyběhnou tři ovce. Já na ně koukám, jako kde se tam vzali, proč mě neposlouchali předtím. A najednou utíkají, tak musela z auta vyskočit ta druhá, ale ono to nějak nestihla. Oni přeběhli cestu a běželi na druhou stranu do jiných houštin. A tam těch houštin už bylo trochu míň a už to vypadalo, že poběží směrem k horám. A začala honička. Protože my už jsme potřebovali, aby do těch hor neběželi, protože jsme je potřebovali dostat domů do chléva. Tak jsme si museli přes vysílačky my dvě začít říkat, jak je budeme obcházet, jenže oni byli rychlejší než my, tak jsme je pořád naháněli. A teď to nebylo jenom o tom, že jsme tam šli po louce a nějak jsme se jim snažili zabránit, aby šli do hor. Ale najednou tam byl před náma potok, který jsme museli překonat. No nebyl čas si začít vyzouvat boty, vyrolovat kalhoty. No museli jsme do něho skočit, vylézt. Takže úplně mokrý jsme tam běhali. Pak jsme tam museli přes nějaký houští, takže úplně odraná kolena jsem měla. Já už jsem byla unavená, říkala, jako co budeme dělat, my se tady s nima hrajeme na babu. To by byla sice zábava, ale vlastně zábava to není. Já už jsem unavená a taková nazlobená a to všechno tady kvůli třem ovečkám.
A teď jsme tam museli běhat dál, teď už mě byla zima, měla jsem mokrý boty. No za chvilku přišel z druhé strany nám pomoct ještě jeden pán a on nám říká, hele, musíme tady obklíčit, zatlačíme je tady. A tady jak půjdou, tak už z druhé strany je plot, oni vám s ním neutečou. Tak pak už jenom doveďte okolo toho plotu, pak už to bude dobrý, ale vydržte, už to bude. Říkají, tak to naposled zkusíme. On říká, a vydržte, asi budete muset zase brodit ten potok, ale vydržte, musíme je dostat domů, tady ty tři ovečky, oni jsou taky pro nás důležitý, protože pokud tady zůstanou, tak už o ně přijdeme a nevrátí se nám do chléva. Jsme říkají, tak jo. A on říká, já už musím jít pryč, já musím jít pomoct těm na té hoře, ale to zvládnete, já vám věřím. Tak jsme se naposled tak jako osmělili, rozutíkali a už ty ovečky začaly tam, kde jsme potřebovali. Už jsme ani tolik nemuseli brodit, už ty potoky byly takové, že jsme mohli jenom přeskočit, tak to bylo dobrý. No a dovedli jsme je tam, kam jsme potřebovali a najednou, jak já jsem je vedla, tak najednou vidím, že tam mezi korytem řeky jsou další tři ovečky. Říkám, aha, a o těch jsme vůbec nevěděli, ty nám úplně unikly. Tak jsem se tam pro ně vrátila, zahnala jsem je zpátky a u toho jsem našla další tři. Tak kdo už spočítal, kolik jsem jich měla? 9. Takže najednou už jsem měla 9 oveček. A oni už, když byli dohromady, když už nebyly jenom ty 3 nebo 1, tak už to ani nebylo tolik pracné, protože oni už byli dohromady, už věděli, co se děje, kam mají jít a už stačilo jenom, že je doprovázím. Tak já už jsem si tak vydechla, ulevilo se mi a už jsme je dostali, kam jsme potřebovali a už byli s ostatníma. No a pak už na ně volají z auta, honem pod zpátky, musíme jet pomoct těm, co už jdou z té hory, už potřebují naši pomoc. Už svádí ovečky dolů, ale je jich málo a potřebují pomoct, aby se ovečky nerozutekly tam, kde je nechceme. Tak honem pojď. Tak honem naskočit do auta, vykroutit ponožky, které byly plné té vody, aby mě nestudili. A popojeli jsme. A teď jsem vyskočila z toho auta, oni mi řekli, kde se mám přidat, už jsem viděla ty ostatní lidi, no to je to, co mě baví, protože už se tam mluví těma vysílačkama, už na sebe máváte a už tam nejste sami, už jste s ostatníma. No a já jsem šla a teď oni mi říkají, no hele, je potřeba tam vystřídat, protože tam víc nahoře je kluk, který měl 11 roků, takže malý, ale on toho zvládl strašně moc, ale už je unavený. Tak je potřeba, aby se šla vystřídat a doprovodila ty ovečky z té hory dolů. Říkám, jasný, to zvládnu, tak vyběhnu po té hoře nahoru, vystřídám si s ním místo a doprovázím ovečky. Povídáme si vysílačkou, kde jaké jsou, abychom žádnou nezapomněli. A jdeme a jdeme a najednou já jdu a už nikoho nevidím. A já jsem byla schovaná za horou tak, že mě nikdo neviděl a já jsem taky nikoho neviděla. Říkám, něco je špatně a jsem tam, kde mám být. A teď já mluvím do té vysílačky, jako já nikoho nevidím a teď nevidím ani nikoho, koho si mám hlídat, ani žádné ovečky. A z vysílačky se nic neozvalo. A pak slyším z vysílačky, my tě nevidíme, musíš jít výš. Tak já šplhám po hoře nahoru a zase se ozve z vysílačky, my tě nevidíme, my nevíme, kde jsi. A teď mi chtěli říct nějakou instrukci a najednou ta vysílačka se přerušila. Říkám, jejda mane, tak co mám teďka dělat? Já vůbec nevím, co mám dělat. Tak jsem rychle přemýšlela. Říkám, no je to jednoduchý. Tak půjdu ještě kousek nahoru a když nikoho neuvidím, tak půjdu pomalu dolů a pak už na někoho narazím. Nebo aspoň budu mít zase signál v té vysílačce. A tak pomaličku scházím dolů a tam v takovém dělíku, představte si, 7 oveček, o kterých nikdo nevěděl. Říkám, tak nic, tak aspoň doprovodím ty ovečky dolů. Tak pomalu scházím s ovečkama, ještě říkám do vysílačky, mám 7 oveček, pokračuju s nima dolů, z vysílačky nic. Tak já pokračuju kousek níž a najednou se ozve, já tě vidím, máš tam 7 oveček, říkám, jo, teď to celou dobu říkám, my jsme tě vůbec neslyšeli ve vysílačce, ale už tě vidíme, seš přesně tam, kde tě potřebujeme, ani jsme nevěděli, že tam jsou nějaké ovce, paráda, tak teď už je jenom doprovoď dolů a přijdej se k ostatním. Říkám, no tak super. A teď jenom jsem říkala, já mám takovou radost, že mě konečně vidíte a slyšíte. A potom, když jsme se večer bavili u večeře, tak oni mi říkali, že oni se celý den snažili mě najít dalekohledem a mluvit na mě, ale já jsem byla tak schovaná za tou horou, že to nešlo. Ale potom už mě viděli i slyšeli a už jsem zase viděla ty ostatní lidi a už jsme zase dali ty ovečky dohromady. A poslední zážitek byl další den,
zase bylo potřeba, abych tam doprovodila nějaké ovečky a šla tak po úbočí té hory. No ale to bylo těžké, protože tam už byly takové kamínky a oni se trošku pohybovali. Takže když jsem tam šlápla, tak to vždycky se mnou trošku sjelo dolů. Tak jsem musela dávat velký pozor. No ale viděla jsem, že přede mnou jde ovečka a pořád chce utíkat víc do hor. A to já jsem nemohla dopustit, protože jsem potřebovala, aby šla domů. Tak se ptám do vysílačky. Ona se mi schovala zase za další to úbočí. Jsem dost vysoko nebo mám jít výš? A zase z vysílačky nic. Říkám, nic, tak musím utíkat, pak ji uvidím a podle toho půjdu po té hoře výš. A teď už jsem sklouzla po té hoře. Říkám, ne, ovečka je důležitější, musím za ní. Tak jsem se rychle postavila, oprášila kolena, utíkala za ovečkou a vidím, že ovečka šplhá výš. Říkám, no tam já už nemám šanci vyšplhat. A v tom, kde se vzal, tu se vzal, zpoza hory vyšel další člověk, který patřil k nám a zahnal ovečku. Já jsem se ho pak ptala, jak zvěděl, že tam jsem a že potřebuju pomoc. Říká, no tak volal mi ten člověk, který tě hlídal dalekohledem, že ta ovečka ti utíká, tak on mě řekl, ať se tam schovám a ať potom na ní tak vybavnu z toho kamene a seženu ji dolů. A už jsme scházeli z hory dolů a už jsme se všema potkali a to vám byla taková radost a my jsme se na sebe jenom usmívali, protože jsme vedli domů 1000 oveček. To není jen tak. To, já bych to nespočítala. A teď, jak jsme docházeli, tak už bylo potřeba, aby nám nešli po silnici, ale nebyli lidi. Přijelo auto a představte si, z auta vyskočili 3 děti, to nejmenší mělo 5 roků, to nejstarší mělo 8 a oni hezky od silnice nám je zaháněli, jak jsme potřebovali a pomáhali nám. Tak to jsou takové příběhy s ovečkama. A co si z toho můžeme zapamatovat? To poslední, že každý z nás je důležitý. I ty malé děti, ty 5leté a někteří z vás mají 5 a někteří jsou i menší. No, tak i ty bys byla strašně důležitá zahánět ty ovečky od silnice a bez tebe by se to neobešlo, kdybys tam byla. Že každý z nás je důležitý. Každý z nás je důležitý v tom, co dělá. A je jedno, jestli to bylo, když jsem byla sama a hledala ty 3 ovečky, nebo když ti ostatní šli z hory a dovedli těch 1000 oveček. Protože všechny ovečky jsme potřebovali dostat domů a každý udělal stejný kus práce. A to další. V Bibli někdy jsme přirovnaní k ovečkám. A často se dovíme, že každá ovečka je důležitá. A i pro mě každá ovečka byla důležitá i za cenu toho, že jsem měla mokrý boty a ponožky a odřený nohy, abych dostala ty ovečky domů. A čtvrtá, vzpomínáte, jak jsem mluvila o tom, že jsem je neslyšela a neviděla v té vysílačce a oni mě pořád, jo, nebo pořád mě hledali. Tak přesně, tak je to někdy s Pánem Bohem. Někdy máme pocit, že je daleko a on nás pořád hledá a čeká, až vylezeme z té hory a řekne nám, vidím tě, slyším tě. Tak to jsou takové zážitky s ovečkama. Budu ráda, když mi namalujete nějaký obrázek. A pro ty první z vás, kteří mi pak po kázání obrázek donesou, tak jsem vám něco přivezla, o co jsem na pláži zakopla. Děkujeme za příběh pro děti. Nyní bude čas slyšet zamyšlení z Božího slova, které pro nás připravil bratr Olda Svoda, ale předtím ještě uslyšíme píseň. Jsi ten, který ovce hlídá, když se někam zaběhnou. Na kraji pouště se pro ně vydá, aby nesl je na ramenou. Jsi ten, který stádo vodí, tam, kde vody pramení. O
cestách s nimi chodí, mezi kamení. Kdo bránou vejde, bude zachráněn, bude vcházet a vycházet ven. K pastvinám u tichých vod. I kdybych šel údolím stínů, stíráš, pasáček nese na rtech tvoje jméno a k zemi se kácí Goliáš. Jsi ten, který stádo střeží, obraz dávno ztracený, ale živý jako údiv Magdalény. Tam, kde je kámen odvalený, kdo bránou vejde, bude zachráněn, bude vcházet a vycházet ven. K pastvinám u tichých vod. Bránou vejde, bude zachráněn, bude vcházet a vycházet ven, k pastvinám u tichých vod, ty jsi ten vchod. Společné bohoslužby, ke kterým se lidé scházejí, tak jako třeba my dnes, obecně bývají považovány za události slavnostní, často radostné, zvláště když je třeba pěkné počasí, máme tu všechny věkové generace, děti, krásná hudba. To všechno může přispět k tomu, že lidé chodí na takové bohoslužby a často odcházejí naplnění, povznesení, někam je to posune. Jsou to přece chvíle, o kterých křesťané věří, že boží děti se v takových chvílích zvláštním způsobem setkávají se svým nebeským otcem, ale vlastně i s celou tou duchovní rodinou lidí podobně nalazených a nasměrovaných. A snad proto občas může účastníky bohoslužeb zaskočit, když mezi nimi se objeví někdo, kdo evidentně takovou tu radost a nadšení a zážitek z té bohoslužby vůbec nezdílí. Nedává najevo, že by mu to činilo nějaké obzvláštní potěšení, spíše naopak. A přesto si dovolím říct, že to je možné a dokonce, že to je možná i docela běžné. A těch důvodů může být celá řada. Já bych si dnes dovolil zmínit jenom jeden z těch možných důvodů. Do života každého člověka, dokonce i hluboce věřícího, můžou přijít chvíle, kdy přijdou různé problémy, těžkosti, které fungují jako ten temný mrak někde nad námi, který zastíní všechny ty hřejivé paprsky boží lásky. A tak si představte, že v takovém rozpoložení přijdete na bohoslužbu, a teď možná i už v sobotní škole spoluvěřící se sdílí o těch úžasných věcech, které prožívají s Pánem Bohem. Možná se sdílí s tím, jak zázračně Bůh vyslyšel jejich modlitby. A pak tam sedí někdo, kdo k tomu nemá co říct. Protože nic takového aktuálně nezažívá. Tohle není jeho současná zkušenost. Může tam najednou sedět někdo, kdo se trápí nejenom těmi svými praktickými, každodenními starostmi a těžkostmi, ale možná se mu k tomu ještě přidal ten pocit, že protože už dlouho se věci nemění,
tak asi i Bůh už na něho zapomněl, nereaguje na něj, neodpovídá na jeho modlitby, nechal ho na všechno samotného. Zažili jste někdy takový moment i ve svém křesťanském životě? Není to nic nového a už i Bible nám připomíná příběhy řady lidí, kteří přestože to byli lidé věřící, kteří Boha znali, se do takových situací dostali a úplně si s tím nevěděli rady. Jedno takové trápení prožívala podle svědectví Bible jedna mladá žena, která byla upřímná, hluboce věřící a přesto by asi sama sebe charakterizovala jako spíše nešťastnou v životě. Pravidelně se účastnila bohoslužeb, které si ostatní pochvalovali, možná ostatní naplňovali radostí, ale jí rozhodně radost nepřinášeli. A tak bych vás chtěl pozvat, abyste se spolu se mnou zaposlouchali do jejího příběhu. A já jej budu číst tak, jak je zaznamenaný ve Starém zákoně, v první knize Samuelově, a tam vlastně hned na začátku v první kapitole. Já si pokusím ten příběh přečíst kompletně tak, jak tam je. Zkuste se do něj na chvíli zaposlouchat a představit si, jak to ona mladá žena musela tehdy prožívat. Budu tedy číst z první knihy Samuelovi, úplně z jejího počátku, prvních 20 veršů. Nezačne to tou ženou, začne to jejím manželem. Byl jeden muž v Ramatajm Sofimu z Efraimského pohoří a jmenoval se Elkána. Byl to Efratajec, syn Jerochama, syna Elihua, syna Tochu a syna Sufova a ten měl, jiná doba, dvě ženy. Jedna se jmenovala Chana a druhá Penina. Penina měla děti, Chana děti neměla. A ten muž putoval rok co rok ze svého města, aby se klaněl Hospodinu zástupů a obětoval mu všílu. A tam byli Hospodinovými kněžími dva synové Éliho, Chofný a Pinchas. A když nastal den, kdy Elkána obětoval, dával své ženě Penině i všem jejím synům a dcerám díly z oběti. Chaně pak dával dokonce dvojnásobný díl, protože Chanu miloval. Hospodin však uzavřel její lůno. Její protivnice ji ustavičně urážela, že Hospodin uzavřel její lůno, jenom aby ji dráždila. A tak tomu bývalo každého roku. Pokaždé, když putovala do Hospodinova domu, tak ji urážela, že Chana pro pláč ani nejedla. Její muž Elkána ji uklidňoval. Chano, proč pláčeš a proč nejíš? Proč jsi tak strápená? Což já pro tebe neznamenám víc než 10 synů? Jednou, když v šílu pojedli a popili, Chana vstala, zatímco kněz Eli seděl na stolci u veřejí Hospodinova chrámu. A v hořkosti duše se modlila k Hospodinu a usedavě plakala. A složila slib, řekla, Hospodine zástupu, jestliže opravdu zhlédneš na ponížení své služebnice a rozpomeneš se na mne, jestliže na svou služebnici nezapomeneš, ale daruješ své služebnici mužského potomka, daruji jej tobě, Hospodine, na celý život. Břitva se jeho hlavy nedotkne. Když se před Hospodinem tolik modlila, kněz Eli dával pozor na její ústa. Chana hovořila jen v srdci, pouze její rty se pohybovaly, ale její hlas nebylo slyšet, takže ji Eli pokládal za opilou. A tak jí řekl, jak dlouho budeš opilá, zanech už vína. Ale Chana odpověděla, nikoli můj pane, jsem žena hluboce zarmoucená. Nepila jsem víno ani jiný opojný nápoj, pouze jsem vylévala před Hospodinem svou duši. Nepokládej svou služebnici za ženu ničemnou. Vždyť až dosud jsem mluvila ze své velké beznaděje a žalosti. A Eli odpověděl, jdi v pokoji, Bůh Izraele ti dá, zač si ho tak naléhavě prosila. Ona na to řekla, kež tvá služebnice najde u tebe milost. Potom ta žena šla svou cestou, pojedla a její tvář už nebyla smutná. Za časného jitra se poklonili před Hospodinem a vraceli se, a když přišli do svého domu do Rámy, Elkána poznal svou ženu Chanu, Hospodin se na ní rozpomenul, Chana otěhotněla a než uplynul rok, porodila syna a pojmenovala ho Samuel, to je vyslyšel Bůh, a řekla, vždyť jsem si ho vyprosila od Hospodina. Zvláštní příběh. Příběh o velké bohoslužebné slavnosti,
o velké radosti a uprostřed toho o jedné nešťastné ženě. Myslím si, že každý, kdo prožil v životě něco takového, si zákonitě klade otázku, jestli existuje v takové chvíli nějaké řešení, když všem je do zpěvu, kromě vám, protože vás něco trápí. Jak se s tím vyrovnat, jak se k tomu postavit? Chtěl bych s vámi hledat odpověď na tuhle otázku, nebo aspoň se o ní pokusit, tím, že bychom se na ten příběh zkusili podívat ze tří perspektiv. Stejný příběh, ale tři pohledy. Nejdřív se na ten příběh pokusíme podívat, tak říkajíc, zevnitř, z toho samotného dění. Tedy očima toho, kdo podobně jako Hana prožívá nějaké své trápení a má pocit, že je na to sám. Potom bychom zkusili druhý pohled, spíše zvenku, tedy pohledem lidí, kteří stáli tam někde v tom příběhu kolem té ženy, kteří to vnímali jako ti diváci, kteří u toho byli, abychom se nakonec pokusili aspoň na chvíli stejný příběh zahlédnout ještě z té třetí perspektivy zhora, z té boží perspektivy. Takže začněme tím prvním pohledem zevnitř, z pohledu, jak to prožívá ten samotný aktér, v našem případě Hana. Zkuste se znovu do toho vžít, jako byste tam byli. Jak to asi prožívala? U svatyně v Šílu se konala velkolepá slavnost, velká bohoslužba a Hana tam přijde se svojí rodinou. Ale už když přichází, tak je celá utrápená, nešťastná, není jí nijak do zpěvu. Mimochodem zní tam krásné zpěvy, ale jí do zpěvu není. Sešla se tam celá řada rodin na těch bohoslužbách, všude plno radosti, všude možná podobně jako v naší modlitebně dětský smích. A právě to je ten průšvih. To je ten zvuk, který ji bodá jak dýka do srdce. Dětský smích. Nic na něm samotném. Dětský smích je krásný zvuk. Ale jí připomíná, že snad všechny ženy kolem ní dostali od Pána Boha ten krásný dar být matkami, mít své děti. A ona nic. A tak se jí v hlavě převalují ty myšlenky. Proč zrovna jí je tohle požehnání odepřené? Zapomněl na ní Pán Bůh? Nebo jí snad trestá za něco? A tak vzpomíná, jak to říkal kdysi dávno, hned na počátku dějin Bůh Adamovi a Evě, že jeden z jejich potomků bude nakonec tím zaslíbeným zachráncem celého světa. A většina izraelských žen po staletí očekávala, že právě ten jejich potomek by mohl být tím, o kterém Bůh hned na začátku mluvil. Ale Hana ví, že její potomek to nebude. Protože ona žádného samozřejmě nemá. Jakoby najednou měla pocit, že Pánu Bohu, společnosti, lidstvu vlastně nemá co dát, nemá co nabídnout. A tak ten text říká, že z toho byla tak nešťastná, že sedmý verš řekne, že pro pláč ani nejedla. Pokud se dávali pozor v tom příběhu a poslouchali, tak se si museli všimnout, že to neprožívala něco takového poprvé, že to nebyla taková chvilková temnější nálada, která by ji potkala. Podle toho textu už několik let bezvýsledně prosila Boha o dítě, aby mohla být užitečná. Když zatím zamyslíte to, ona to nemyslela sobecky, já chci mít. Ona chtěla mít něco, co by mohla nabídnout, jak by mohla být její rodina dál užitečná. A tak se modlí, ale už to trvá dlouho, už to trvá příliš dlouho. Ten sedmý verš také říká, že to nebyl ojedinělý případ, protože do toho chrámu takto chodívala, je tam napsáno, a tak tomu bývalo každého roku. Zkuste si to představit. Rok co rok přicházela se svým manželem a v tehdejších komplikovaných vztazích i s jeho druhou ženou, což situaci vůbec nepřispívalo. A ten text nám neřekne, jak dlouho tam chodila. 2 roky, 3, 5, 7, 10. Víte, trpělivost je velká křesťanská ctnost, ale když něco trvá takhle dlouho, co s tím?
Celá léta se modlí, celé roky chodí na bohoslužby a zdá se, že Bůh mlčí. A to jenom prohlubuje ten její smutek. A i když je ta situace z jeho pohledu skličující, přece jenom ten příběh naznačí aspoň něco pozitivního. Tam je napsáno, že Hana do chrámu znovu přicházela rok co rok. Asi bychom dneska řekli, nevzdává to. Nezabalila to po prvním nezdařeném pokusu, po druhém, po třetím. Rok co rok. Nic se nelepší, stále pláče, ale stále přichází za Bohem. A pak dokonce tam je zaznamenána ta její modlitba, co Pánu Bohu říká. Jakoby i po těch letech, kdy se nic neděje, pořád doufá, že ten Bůh přece jenom ji slyší a že to má nějaký smysl. Dávný příběh, od kterého uplynulo zhruba 3000 let. 30 staletí. Samozřejmě za tu dobu se spousta věcí změnila. Okolnosti, kultura, ve které žijeme. Ale myslím, že to podstatné z toho příběhu se dodnes nezměnilo. I dnes přichází lidé na bohoslužby, jako dnes. Chtějí zaslechnout Boží hlas, chtějí se setkat s Pánem Bohem. A je možné, že i dnes do toho našeho společenství, které tady v Brně máme, mezi všemi přichází dnes někdo, kdo se cítí možná podobně jako Hana. Spíše nešťastný, skleslý, někdo, kdo si nedokáže příliš užít slavnostní atmosféru dnešního dne. Možná přišel někdo a nikdo kolem si toho ani nevšimnul. Možná to jsou lidé, kterým se na první pohled v životě daří, ale přesto si v životě nesou už delší dobu nějaké to svoje soukromé trápení. Různé trápení v rodinném životě, v pracovním, duchovním. Pokud se v tom poznáváte, možná byste mohli doplnit, že si to trápení nesete rok, třeba dva, pět, deset. Snaží se to nějak řešit, ale bezvýsledně. Pokud se v téhle části toho příběhu dnes poznáváte, tak možná pro vás může být inspirativní, alespoň v něčem, příklad Hany, která to ani tak nevzdávala. Ono je snadné usoudit, že když se věci nedaří, tak Pán Bůh na nás zapomněl, není tady, nezajímá se o mě, očekávané výsledky se nedostavují, víra nefunguje, proč bych měl pokračovat v modlitbách, v čemkoliv. Ale ten příběh ukazuje, že Bůh nás slyší a zajímá se o nás, dokonce i ve chvílích, kdy z nějakého důvodu nám neodpovídá a zdánlivě se nic neděje. To je ten první pohled. Druhá perspektiva, kterou jsem vám slíbil, je zkusit se na ten příběh podívat z pohledu lidí kolem téhle nešťastné ženy. Těch, kteří sice sami o sobě trápení neprožívali, ale byli svědky toho, že ho prožívá někdo jiný. A kdo se to zažil, dáte mi za pravdu, že to je někdy podobně obtížné, když máte ve své blízkosti někoho, kdo se trápí a vy nevíte, co s tím. V celém příběhu, podle mě takovou opomenutou, podle mě ale přitom nejzajímavější postavou je její manžel Elkána. Muž, který možná z našeho pohledu není úplný ideál do manželství, už protože žije v polygamii, jak to Pán Bůh nechtěl a tím trošku věci komplikuje, ale přece jenom, kdybychom i tuhle komplikaci odmysleli, přece jenom myslím, že to je muž, který stojí za naši pozornost. Pátý verš o něm jasně říká, že svou ženu Hanu miloval. Asi máte zapravdu, jaké to je, když máte někoho rádi a nemůžete mu pomoct s jeho trápením. Můžete tam být a udělali byste cokoliv. Dali byste mu všechno, co máte, od peněz až po ledvinu, kdyby to pomohlo. Ale ono, nic, co můžete udělat, nepomáhá. Elkána je takový typ postavy. Záleží mu na jeho ženě, vidí, že se trápí, snaží se jí potěšit a povzbudit,
Snaží se být pozorný a pochopí, že jí ničí to, že nemůže mít děti. Snaží se k ní být citlivý, ne vždycky se to setká samozřejmě s úspěchem, když toho trápení je na ní moc, tak se to pak snese samozřejmě na jeho hlavu a dopadne na něj, že za všechno může vlastně on, od toho, že nemá děti až po špatné počasí, které ten den je, ale přesto se tam snaží být pro ní. Tam je napsané, že ji ujišťuje, možná trošku z jeho pohledu neobratně o své lásce, v tom 8. verši se jí snaží říct, a to, že tě mám rád, není pro tebe víc než 10 dětí, úplně vidím tu reakci, není. Jo, že člověk strápený, žádná útěcha nepomůže v té chvíli. Elkana se snaží udělat, co může, aby postupně ale zjistil, že i ta jeho ochota pomoci má nějaké své limity a víc už udělat nemůže. I tak je ale zásadní postavou v jejím životě, je to člověk, kterého má na blízku a může se o něj opřít. Ale Elkána není jediný v té druhé perspektivě, kdo je v tom příběhu v jejím okolí. Je tam ještě žel ta jeho druhá manželka. A tam je to komplikovanější. Penina, jméno, které v překladu z hebrejštiny znamená perla. A evidentně se cítí jako taková perla, taková hvězda. Milá, hezká, zbožná a co víc, má děti. Jasná známka toho, že Bůh jí žehná. Třeba z jednoho z jejich synů, až vyroste, se stane ten Bohem zaslíbený zachránce celého světa. Ovšem v tom příběhu jasné, že její vztah s manželovou druhou ženou je hodně komplikovaný. Tam je napsáno, že kvůli její neplodnosti 6. verš ji ustavičně urážela. Dneska bychom řekli, promiňte mi, dávala jí to sežrat náležitě. Zase, že měla dokonce jasno v tom, v čem je problém téhle ženy. Ženy, která pořád jenom všude fňuká a dělá celé rodině ostudu. Tak říká, přece Hospodin uzavřel její lůno. To byl Boží zásah. Což jasně si vyloží tahle druhá dáma, že má v duchovním životě nějaký problém a že tohle bude Boží trest. No a pak je tam ještě třetí postava v té druhé perspektivě, na kterou nesmíme zapomenout, a to je místní kněz. Kněz ve výslužbě. Eli. Sedí podle textu u chrámu, kam se lidé přichází poklonit před Hospodinem, tam je napsáno, seděl na stolci u veřejí, a tak nějak zbožně rozjímá, já bych spíš řekl, že podřímuje, ale lidé si myslí, že zbožně rozjímá, a najednou se kolem něho prosmíkne nějaká drobná žena, přeběhne, trošku se zapotácí a sesune se k zemi. Zůstane klečet, oči má zavřené a něco si mumlá. No a zbožný kněz samozřejmě ho nevyhodnocuje, co to má znamenat, a je mu jasné, už zas to někdo přehnal. Na rovinu víme, že staří židé ani zbožní nebyli nutně všichni abstinenti. Možná Eli proto má pochopení, ale přece jenom přijít na bohoslužbu pod vlivem, to už je přece jenom trošku přes čáru, vnímá, že to je urážlivé i vůči Pánu Bohu, a tak cítí potřebu zasáhnout náležitě ženu umravnit, a tak je tam ta jeho výtka, zanech už vína, přece tady nebudeš chodit opilá. Zajímavé postavy, které jsou součástí toho příběhu, ale vidí to trápení zvenčí. A jak jsem říkal, možná i dnes po 3000 letech, dnes i do našeho shromáždění přišel někdo se svým trápením, které možná ostatní nechápou, někdo, kdo tady chce hledat pomoc u Pána Boha, povzbuzení, možná povzbuzení od druhých. Otázkou je, jak se ti ostatní na něho budou dívat. Víte, není nic snazšího, než se velmi rychle začít pohoršovat jako Penina s přesvědčením, že my jsme ty Bohem požehnané perly a tím, co tady tohle jsou ti hříšníci, kteří tady v podstatě nemají ani příliš co dělat, protože ti nám tady jenom kazí vzduch.
Druhá možnost, zaujmout kritický postoj Eliho a mít potřebu jasně odsoudit náležitě to špatné, nevhodné chování. A pak je tu ještě jedna možnost, zaslechnout i v tom podivném chování a ne nutně příjemném pro okolí určité volání o pomoc, nešťastnost a strápenost toho člověka, tak, jak to dělal Elkána. Nabídnout, co je v našich silách, ale někdy jediné, co se dá nabídnout, je být a raději mlčet. Druhá perspektiva. A zbývá nám ještě třetí, ta poslední, a to je pohled na celý stejný příběh zhora. Jak jsem říkal, z pohledu Hany byla ta její životní situace a její trápení neřešitelné. Sama už nevěděla, co by mohla ještě udělat jinak, aby se věci daly do pořádku. Měla sice a věděla, že má svého milujícího muže, který je tam pro ní, ale ani ta jeho láska nebyla řešením toho jejího problému. A tak ten příběh nabídne právě tu třetí perspektivu. Třetí perspektivu, která nám připomíná, že Hana je nejenom něčí manželka, něčí dcera, něčí sousedka, členka farnosti tehdejší, ale že Hana je také Božím dítětem. Dítě, které není o nic horší než ostatní, někdo, na koho Pán Bůh nezapomněl. To první, co jí to mělo připomínat, vlastně celý život, je vlastně už její jméno, které dostala jako malá, které jí dali její rodiče. Ten text to zdůrazní ve druhém verši, že ta druhá žena se jmenovala Hana. Hana, hebrejské jméno, od kterého je odvozené naše Anna, ale taky Hana a dokonce i Jana nebo Ivana, to jsou všechno odvozeniny z tohoto původního jména, které je odvozené od hebrejského kořene Hanan, které znamená milost. Jméno, které vyjadřuje myšlenku, že Bůh je milostivý a dává lidem milost, i když si ji nijak nezaslouží. A právě Boží milost, tedy jeho úplně nezasloužená přízeň, se měla v životě téhle ženy projevit. Nevím, jak by její příběh vypadal, kdyby se odehrával trochu jinak. Ale je možné, že kdyby se jí narodilo vytoužené dítě, řekněme, do roka po svatbě, možná by to bralo jako naprostou samozřejmost, takhle přece věci fungují. Teprve teď bude schopná poznat, že jestli se jí narodí dítě, tak to není zásluha ani její, ani jejího muže, ale velký Boží dar a není to vůbec samozřejmé. Toho dne podle biblického příběhu se v Šíhu sešlo mnoho lidí a každý tam přišel, aby se, tam je napsáno, poklonil před Hospodinem zástupů a obětoval mu. Byl tam velký dav, spousta lidí a ten text připomene ale, že Bohu nezáleželo jenom na tom velkém davu, ale na konkrétních jednotlivcích, včetně téhle mladé ženy jménem Hana. A záleželo mu na ní tolik, že dokonce pro ní měl poselství a promluvil k ní. A ona v 17. verši dostává ujištění, já ho jenom ještě jednou přečtu. Jdi v pokoji, Bůh Izraele ti dá, zač si ho tak naléhavě prosila. Pán Bůh se rozhodne, že přímo k ní toho dne promluví, že bude mít poselství speciálně pro ní do jejího života, do jejího trápení. To, co je možná překvapivé, koho k tomu Pán Bůh použije. Neřekne jí to přímo, ona neuslyší žádný hlas z nebe, použije prostředníka nejméně očekávaného. Vyřídí to kněz Eli, člověk, který ji vůbec nechápal, se kterým asi neměla úplně ty nejlepší vztahy. Jak se Pán Bůh ve svém trošku smyslu pro humor rozhodne, že když chce člověka oslovit, tak použije vašeho nejméně oblíbeného kazatele, který když zjistíte, že bude stát za kazatelem, řeknete, že jsem sem dneska vůbec chodil, to jsem raději měl jít do jiného sboru. A navíc ještě si vzpomenete, co vám vyvedl v minulosti. A přesně toho Bůh v našem příběhu použil.
Eliho, který před chvíli vynadal, že je opilá, necitlivý pacholek, a Pán Bůh ho přesto použije, aby jí přinesl tu nejlepší zprávu do jejího života. Je dobré někdy vědět, že Pán Bůh používá nečekané způsoby a neměli bychom tvrdit, přes toho mi nemá co říct. A najednou Hana slyší, Bohu na mě záleží. Hospodin vstoupil do jejího života, ale nebyla to zkušenost taková, že by se všechno zatřáslo, že by se ozvaly hromy, že by se začalo blýskat a Bůh by byl takhle patrný. Uslyší pouze slovo, větu. Vstane, na první pohled se nic nezměnilo, svět je pořád stejný, necítí možná žádný velký hřejivý pocit. Jediné, co má, je Boží ujištění. A Hana uvěřila tomu ujištění a 18. verš řekne, že na to zajímavě reaguje. Šla, pojedla a její tvář už nebyla smutná. Co se změnilo? Nic. Pouze, v uvozovkách pouze, Boží ujištění. Nezapomněl jsem na tebe. Ona mu uvěřila. Neměla v ruce žádný hmatatelný důkaz, ale věřila, že Bůh je s ní. A pisatel, ta kniha je anonymní, nevíme úplně, kdo je autor, ale jde vidět, jak s takovým laskavým humorem to komentuje ten pisatel, že když to řekla manželovi, že budou mít dítě, tak Bible pro 21. století to krásně přeloží. Hned brzo ráno, ještě před všemi ostatními, vstali, poklonili se Hospodinu a rychle spěchali domů do Rámy, aby se Elkána se svou ženou hned miloval. A Hospodin na ně zapomněl. Utíkali se přesvědčit, jestli to platí, to, co Pán Bůh řekl. A Hospodin na ní nezapomněl. A za 9 měsíců byl na světě kluk jako Bůh. Samuel. Zvláštní příběh. Příběh, který má své důležité místo v Bibli. Příběh, o kterém se domnívám, že dnes po 3000 letech nám má stále co říct. Je to příběh všech lidí, kteří prožívají nějaké své trápení. A každý ho má jiné. Příběh dokonce i upřímných věřících lidí, kteří mají v určité chvíli svého života pocit, jako by Pán Bůh se věnoval všem jiným, jenom ne jim. Pocit, že Pán Bůh je snad ani neslyší, neodpovídá. Příběh těch, kterým se z jejich i duchovního života vytratila radost, po které přesto někde v hloubi duše touží. A tak postoj Hany, která to nevzdávala, je v takové chvíli, pokud byste se zařadili do téhle kategorie, důležitým poselstvím nevzdát to s Pánem Bohem, i když se zdánlivě nic neděje. Je to ale také v té druhé rovině, jak jsem říkal, příběh těch, kteří se mohou najít v postavách, kteří sice neprožívají takové trápení, ale mají někoho takového ve své blízkosti. Dnes, doma, v práci, mezi přáteli. Protože v takovém případě před nás příběh klade otázku. Jak se postavit? Kým být v blízkosti takových lidí? Je možné jednat jako Eli a jenom odsoudit divné chování, aniž bychom se zajímali o jeho příčinu? Je možné postavit se do role Peniny, nos nahoru, v mém životě je všechno v pohodě, funguje, asi máš nějaký problém? Ale stejně tak nám příběh nabízí možnost stát pak v roli Elkány, tedy tím, kdo se snaží naslouchat, chápe, kdo někdy musí zatnout zuby a vydržet tohle všechno a být na blízku, když víc udělat nemůže. Ale bez ohledu na to, do které z těch kategorií byste spíše spadali dnes, myslím, že nejdůležitější je právě ta třetí perspektiva, kterou ten příběh vrcholí. Pohled zhora. Bůh na nikoho, kdo se dostane do trápení, nezapomíná. Na každém jednotlivci mu záleží.
A ne vždycky budeme rozumět tomu, proč Pán Bůh v našem životě mlčí. Proč někdy věci řeší rychle a jasně a někdy dlouho se neděje vůbec nic a my nemáme žádnou odpověď. Ten příběh nás ale ujišťuje, že Bůh i v takových chvílích je stejně nám na blízku a dokonce je ochotný k nám promluvit, byť nás někdy překvapí, koho k tomu použije. Ale když Pán Bůh promluví a vstoupí do našeho trápení, začnou se dít věci. Ne možná hned, okamžitě, ale přece. A tak ten dávný biblický příběh je i po staletích ujištění, že každé boží dítě je pro stvořitele vzácné, má s ním plán a podobně jako Chanu, nakonec může zapojit do toho velkého plánu a použít jej pro požehnání celému světu i našemu okolí. Amen. Děkuji bratru za poselství z Božího slova. Na závěr dnešní bohoslužby si zaspíváme píseň číslo 204 Neboj se a věř. Na společné modlitbě nás povede bratr Olda Svoboda a já už vám přeji pouze hezké prožití dne a týdne.
dobrý Bože, pane a králi, chceme ti poděkovat za jedinečný den, za zvláštní příležitost soboty prožívat bohoslužbu ve tvé blízkosti i s ostatními. Chceme ti děkovat za všechny důvody k radosti, které nám do života dáváš, za všechny vyslyšené modlitby, za všechna povzbuzení, za všechny tvé zásahy do našich životů, za které můžeme být vděční a o které se chceme dělit i s ostatními. Ale stejně tak chcem v této chvíli myslet i na ty, kteří možná něco takového aktuálně neprožívají. Chci tě zvláštním způsobem prosit za všechny přítomné tady dnes v této modlitebně i za ty, kteří nás sledují přes internet, kteří možná spíše se cítí být v situaci Chany, kdy zvažují, jestli má vůbec smysl takhle ještě pokračovat, přicházet, modlit se, když se v životě v jejich trápení zdánlivě nic nemění. Tak tě chci prosit, aby i dnes mohli pocítit tvoji blízkost, tvé ujištění, že to smysl má, ale také, aby od tebe mohli zaslechnout poselství naděje i do dalších dnů. A stejně tak tě prosím za všechny ostatní, kteří jsou spíše v situaci, kdy mají být oporou a povzbuzením. Prosím tě i v tomto o moudrost, kdy být na kterém místě, kdy včas promluvit, kdy prakticky pomoci a kdy povzbudit. Děkuji ti za nás, za všechny, že můžeme mít jistotu, že v každé chvíli, i když to nevnímáme, jsi s námi a nikdy nás neopustíš. Amen.